konstatováno, Lublině je na dráze, okres Příbram, Středočeský kraj, a je to koncert, rotace se má, půjte tadyně, ze stroje rozdělovací zadokem, jiné tátežina, neuvěřitelné, na rozdělovači jsme se rozpojili a mohli jsme mít krásný 14-kový čas, který na levém proudu byl 14.02. Já myslím, že je třeba chytat se za hlavu, protože Lublině dává neplatný pokus. Nedokončila svůj požární útok a bylo to hodně emotivní.